Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6. A opět jsme se posunuli krapet v čase, kdy jsme před útokem na Brazílii. Ne, to jsem nechtěl. Šipky. Ne, VASD, šipky. Tak. Vylodil jsem se na úbřehu tady Brazílie. Tady nás čeká řecká socha? Kolosa? OK. Dobře. Je to nějaké popletené, ale nevadí. Přistáli jsme, myslím, že dobře. A máme tady naše jednotky. Další proudí. Už po moři se blíží. Tady tenhle kontinent. Mě teda překvapilo, že to je celý jakoby rozdělený na 3 kontinenty. Jeden. Druhý. A tady bude třetí. A vzhledem tomu, že je to planeta. Jako, ono to sice vypadá, že to je placatý, ale ono to bude kulatý, protože to jde kolem dokola. Tak, je dobrý teda, že my jsme měli vlastně asi jako největší kontinent. I když ta Brazílie vypadá, no to vypadá taky, že tohle vypadá, že je velký, to je docela široký hlavně, my jsme měli úzký, tohle je široký, ty krásu. To je, jestli tam ještě druhej. Ne, nic, přestaňme se kochat a pojďme na to. Tak, jo, další věc. My už máme vojáky tady, pěchotu. Podle skinu, tak z druhé světové války, což je zajímavé. Tady máme ještě rytíře, tady máme ještě bombardu a jdeme tady proti kuštíkům a tady válečným vozům starověkým. Takže to je taková dobrá směska. A co jsem teďka zjistil, tak se dají ty vojáci, ty jednotky, vytvářet z nich nějaký ty korpsy, teda zbory, který spojí ty dvě jednotky dohromady, takže dva a dva. Vlastně oni jakoby se zmenší ten počet těch jednotek, kdy začínáte se s nějakýma 4 válečníkama a pak jakmile to šlo na ty vojáky, tak už z nich byly jenom 2, ale zase se dají spojit, no ale sežere to ty dvě jednotky. Tak, co já potřebuji dělat ještě? No, já potřebuji asi už zaútočit možná, že by. Já přemýšlím, jestli mám dostatek vojáků, ale asi mám, protože jestli budu válčit proti válečným vozům s pěchotou, tak jsme myslím, že v klidu. To znamená, že se posuneme a zůstaneme na alertu. Naše jízda by se mohla taky posunout. Tady je jedno město, tady je druhé město. Kde má další města? To se brzo asi dozvíme. Tady má určitě nějaké město ještě. My zautočíme asi prve na tohodle střelce, protože tenhle je moc blízko města a mohlo by nás to město pak trošku na nás útočit. Zautočíme na tohoto. To jste jim toho moc neudělali, hoši teda. My můžeme zautočit dokonce i na tohoto střelce, ale... I když možná toho jedno jestli bych tam mohl poslat. On se vrátí stejně, takže to je jedno. Ho podsucháme. Je zajímavý, že tenhle, on se nevrátí úplně zpátky, on se vrátí na to nejbližší políčko vedle. A to je dobré vědět. To je zase novinka pro mě. Potřebuju ještě, nebo mám teda volný nějaký jednotky. Já mám jednotky ve městech, aby mi tam zvedali amenities, by měli myslím, že zvedat, když tam jsou. Pak tam tady blíží jedna pěchota, druhá pěchota, střelci dvakrát a tady ještě jedna pěchota. Tady jsou sbory dva a tady je jenom samotná pěchota. Super. Myslím, že všechno jsem postavil. Tady to je, jak to má být. Dám má další kolo. A tady mám ještě střelce. Tady vyšlem pěchotu, střelce vyšlem, ať jdou domů. Tak a generál náš, co on dělá? 5 plus 5 kombat síla a plus 1 pohyb středověkým a renesančním jednotkám pozemním. Jo, proto oni se můžou pohybovat tak rychle ty rytíři, protože já mám tady... OK. To vždycky zapomínám, že on má takovýhle bonus. Já myslím, že si vždycky pamatuju, že má útok. Můj rytíř! Koníčku, utíkej zpátky do moře! Přeplav! Do bezpečí! Lokomotiva. Super. Aha! Oheň.
Spálená země. Taktika spálené země. To není moc dobrá taktika. Nebo je to docela dobrá taktika, ale hezky se vám vymstí. Může vymstít. Hangár, letiště. Týjo, hele, letadla. Možná stihneme ještě letadla. Možná stihneme ještě letadla. Urbanizace. Tohle potřebuju, protože já už přicházím v housing. Já nemám housing úplně nikde, scháním horko těžko. Můžeme poslat envoy, který... do Amsterdamu můžeme poslat envoy. Počkej, my válčíme s tímhle městským státem. Jak to, že válčíme s městským státem? Proč válčíme s Amsterdamem? No nevadí, pošleme tam 3. Ale ono mi to stejně asi bonus nedá, že? Nedá mi to bonus. A jich mám tolik, že mě to teďka nějak úplně se netrápí. Tak, teď útok. Zabít. Kopíníci, sakra. Sakra. To město nestřílí, to je zvláštní. Zvláštní, proč mi tohle to zase posílá zpátky. Tady můžu postavit pevnost. Já nevím, jestli to opravili, anebo ty novější, modernější jednotky můžou jezdit takhle v klidu po moři, ale já už jsem normálně, jak jsem ze začátku mohl jít jenom tady v tomhle pruhu, tady takhle, tak já už jsem mohl jít normálně i tady. Tak nevím, jestli to jako byl, jestli to vývojáři opravili v té hře, anebo jestli prostě ty modernější jednotky to tak můžou dělat. Těžko říct, nevím. Pravděpodobnější asi budou ty jednotky modernější. Tak, ty se tam zastavíš, hezky se opevníš, budeš ve městě. Co ty, chlape? Já můžu... tak to je pro všechny jednotky. To musela být nějaká technologie, nebo... To musela být nějaká technologie, anebo to muselo být... To už je moc daleko. Ranger to bude místo... Nebude to místo... A jak se jmenuje? Scouta. Bude místo Scouta. Kde jsem vynalezl ty korps? Tady jsem musel asi, ne? Ne, tady taky ne. To je možná součástí nějakého posunu někde. Evidentně můžu teďka dělat korps. Ještě jsem chtěl se podívat. Počkej, ještě než zautočíme. Ranger, jasně, musí být na friendly. Zkusíme to, já chci vidět, jak vypadá. Peněz máme celkem dost. Já jsem teda měl víc, ale upgradeoval jsem celou armádu v podstatě, takže teďka stojí za prd ty finance. Kam my půjdeme? Železo tady máme, to ale tak nějak jako nepotřebuju vůbec. Tady můžem postavit pilu, tady můžem postavit farmu a já ho asi jenom uspím, protože potřebuji spíše jenom dohrát tohle sto. Tak, můžu já vystřelit už na to město? Nemůžu vystřelit na to město. Že jsme 3 políčka v podstatě. Už to vidím. Takže pojedeme semhle. Pojedeme semhle. A připravíme se. Tady máme inženýra velkýho, great person, který nám postaví, okamžitě by nám měl postavit workshop. Factory a workshop. Má jenom jeden ten. To je škoda. Zase tak úžasný není teda. Ale jo, je to dobrý.
Tenhle jezdec je nějaký slabší než tenhle jezdec, přitom ty je... Co to ovlivňuje? Wars of Religion plus 4, Civilization following another religion. Tam nebyl žádný modifikátor nebo bonus nebo něco takového. Hele, my si to spojíme. Tak, abychom přišli o jednotku. Ono to nic, co ono to... Myslím, že to aspoň trošku vyléčí třeba. A nebo přidá třetího rytíře. Nepřidalo. Takže to v podstatě tady spojilo jenom ty jejich vlastnosti. 10. Otázka, jestli můžu spojovat do korps i regimenty nebo jednotky, které mají stejný ten bonus. Jo, že mají obě jednotky budou mít to charge, anebo obě jednotky budou mít barding. No, okay. Generála necháme tady. Ty se fortifyni a to je vlastně vše. Tak jo. To byl mělejšího koníčka. A? To je zrada. Oni můžou střílet. Oni říkali, že nemůžou střílet. Dobře. Jedeme dál. Jo, vidíte to, já můžu tady úplně v klidu takhle. Možná tohle z ty regimenty pošleme na sever. Tak. Počkejte, já už se můžu vylodit rovnou takhle? What the hell? Ten pohyb je nějaký obrovský tady. A rovnou semhle. To mě překvapuje trošku tohle. To mě trošku překvapuje. Jsem z toho celý nějaký překvapen. Tady, a tady dokonce ještě můžu střílet? What the fuck? Zahájíme bombardování. Aby se neřeklo. Vyzkoušíme poprvé náš sbor tady pěchotní. Uvidíme, jaký to bude mít účinek. Proti mušketýrům. Menší, než jsem očekával, ale přesto slušný. Přijde ten bonus bojovej... Aha, oba bonusy se vztahují pouze na středověký a renesanční jednotky. Dobře. Tady se stáhneme, protože tady nemá cenu zůstávat. Tam přijdou posily, ty se s nima poradějí. A to je vše zde. Zde. V Berlíně postavíme chrám. Já bych potřeboval něco, co mi dá citizen slot. Teda housing, což mi dá akvadukt. A akvadukt můžu postavit pouze na této farmě. Což je blbé. Počkej, jak je ten akvadukt? Akvadukt se dá postavit pouze vedle řeky a u města, že jo? No, to nebudu bourat kvůli tomu. Postavíme chrám a bude. Počkej, já jsem chtěl ještě tohodle. Skauta našeho. No, nevadí. Nevadí. Budeme pokračovat v bombardování Rio de Janeiro. Si nekoukal ani, oni mají hezky udělaný ty efekty toho poškození města, rozbouraný zdi, požáry. Tak jo. Prásko. Super. Vy se, pánové, vylečte, protože jste na tom fakt blbě. Tady se nám vylodí pěchotní sbory. Tenhle se vylodí tady, protože tady hnedka už mají kopíníky, takže starověcí kopíníci proti novodobí pěchotě. To bude zajímavý souboj. A napoleonské dělo. Ještě zajímavější souboj.
To už je lepší. A jak to, že by mušketýr zabil pěšáka? No, Ranger nějaký dobrý, ty vole. Ty naši si ani nevystřelili. Můžou mi oni zničit inženýra? Uvidíme, vyzkoušíme. Co taky ty detaily, které mě zajímají, jestli mi může zničit inženýra, jak to vypadá. Je jaký ten klasický Ranger, jak z nějaký bitvy o Alamo. Výborně, výborně, v Aachenu, vojenská akademie. To by se docela hodilo. Nebo workshop tady vůbec nemám, tady nemám vůbec workshop, jak to, že tady nemám workshop? Docela, možná nějaký, ne, wonder ne, protože ten nemám kam dát. Všichni wondery jenom, tady, terakota, a co dělá terakota? Terakota, myslím, že jsem koukal, General Point, to je úplně jako, nic moc. A Oxfordská univerzita, dobře, počkej, podle čeho se to... Aha, musí být postavena vedle kampusu. Dobře. My určitě postavíme teďka workshop, protože ten potřebuji. Ten jsem fakt netušil, že ještě nemám. Dále, v Kolíně továrna, v Kolíně, vidíte to housing, úplně špatně na tom je housing, já to nemám jak, kanály, postavím kanály všude asi. Tak dál, Tromzo, tam je špatný amenity, tam je špatný housing, já bych potřeboval si entertainment komplex. A nebo možná i to encampment. To by se taky hodilo docela. Kam ho postavíme? A. Asi sem, to je takový... Jasně. Dále. Uruk. V Uruku. Housing. Ještě tam máme volný jedno, ale chtěl by to taky už se na to připravit. Asi postavíme taky ty kanály. Aha, oni už máme nákladňáky, ty kráso. Oh, sakra, barbaři. Barbaři anteportas. Nevím, jak se latinsky řeknou barbaři. Ale asi tam přesuneme nějakou jednotku. Ale jakou? Tady žádnou nemám. Hledá ty halapartníky, no. Stromzo. Ale tam je už blbý amenity, tak jako tak. Hele, počkej. Já tady furt nemám postavený ty hradby. Mám tady hradby, tak jak to, že nemůžu střílet? Nic, vystřelíme. Nemůžu, jo. Hele, upgrademe to. Oni už na mě posílají normálně pěchotu. A tady na mě posílají kušníky. My jsme v obležení barbarů. A to já jsem si říkal, že už mi nic hrozit nebude. Zrada. A... Pojďme semhle. Upgradenu to. Další kolo. A město mi útočí na pěchotu, dobrý. Ten ranger mě začíná štvát lehce. Co to bylo? Aha, great person. A zautočte na něho. Tak ho obskočil. A toho psa co? Toho psa si necháme. Asi evidentně. Tak, co můžu? Obchodník. Co on dělá? Udělí jednu hračky, což je unikátně vyrobenou luxusní surovinu, která dává +4 abilities.
A kde je? Kde je? Kde je? Kde je? Kde je? Kde je? Tady je. Aha! Must be on a complete commercial hub. Kde máme nejhorší amenities? Tady jsou, v Kolíně jsou docela blbý amenities, tak ho dáme sem. Tak a pak ho posuneme tam. Dobře, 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 dobře. Posuneme se. Útok! Útok! Výborně. No, to jsem nečekal ani nic jiného. Krásný. Tady jsou taky barbaři. Barbary zatím necháme barbarama tady. Můžu já teďka zatím ještě než... Aha, já ho můžu plandrnout, protože jsem přímo na tom obchodníkovi. Aha, už to vidím, už to vidím. Jsem si říkal, proč tenhle má tu možnost a tenhle nemá, když je taky na cestě, ale ono to je tím, že je přímo na tom obchodníkovi, tak útok. Au, tři achievementy hnedka najednou. Co to je za... Au, další achievementy tři. What the fuck? A intro nějaký, nebo outro a další tři, to je devět achievementů už. Americký voják s německým kulometem. A to vovka, to ještě nemám. To přijde. Jo, aha, já jsem vyhrál. Aha. Tak to jo, dobrý. Jo, Domination Victory, dobrý. Paráda. Jsem někde úplně na dně, ne, protože... Ahsoka. You have achieved the level of Warren G. Harding. Stay, our most dangerous thing is... A co je tohle jako za ranking? Lech Walesa, polskej. Prezident, Charles de Gaulle, francouzský. Tady jsou asi jakoby... Warren G. Harding, ale to není německý... A tady je pak... Ahsoka? To asi nebude Ahsoka Tano z klonových válek, z hvězdných válek a z rebelů, co? Mně se líbí, že tady mají... Vidíte, jak jsme šli postupně a pak už jsem přišel na to trošku, jak se to hraje a šiu! A bylo to. No, mně se líbí, jak tady mají ještě jedno kolo, ještě si chci zahrát, ne, tam už by opravdu to bylo o ničem, tam by bylo spíš jako, to je tak víceméně spíš pro mě si to nějak objevit tu hru a zahrát si a zjistit, co to ještě nabízí, ale to už necháme. Hlavní menu a to je konec Let's Play za říši. Warhammer, Let's Play za Německo. A my si založíme novou hru, ale teda až v příštím videu, samostatným videu, zase z nový série, z Civilizace 6. Založíme si novou hru. Ještě absolutně nevím, za koho to je. Klidně pište nějaký tipy. Nebo koho byste si přáli. Já nezaručuju, že si to vyberu, ale určitě se podívám na ty civilizace, který budete psát do komentářů. Tak já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle sérii, kde jsme si tak jako oťukávali civilizaci na poměrně nižší obtížnost, ale ta příští série už bude trošku obtížnější a asi to nahodím tak o dva stupínky vejš, tu obtížnost možná. O jeden určitě, o dva, no ježišmarja, o dva asi to bude tak jako ideální, si myslím. Já nevím, jak to tam mají. Podíváme se příště, ne, to bych tady zase skejsnul.
Já teda ještě jenom moc díky a uvidíme se příště. Čau.